Čet, máme tady huge content. Refresher je huge content. Skeletons. Čet, protože reálně songy 2017 a 2018 jsou největší bangry. V normálním videu vás my dva provázíme Prahou v roce 2022 v 21. století. Ale dneska to bude jinak. A provázet vás budeme skrze průvodce. Teď třeba na dovolený žebnutý hru, nugetky, hranulky a pizzu. No dovolený jsou docela na píču většinou, no. A jak, jakoby, my když jako, teď už moc nejezdíme, že jo, jako my jsme spíš před covidem, po covidu jako už moc, nic moc. Jakoby, my jsme člověk do all inclusive, že jo, takže jakoby tam byl docela výběr, ale jako bylo to docela píču, no. Bylo to docela píču. Ale měl jsem ještě, byl malej zmrd, jakoby. Takže mě pořád máma říká, nebudeš jíst tohle každý den. Jak tě opálím, chápeš? Dej si tady špagety. Takže jako bylo peklo vždycky. Zivnáčů v průvodce po království českém, které je z roku 1882. A my půjdeme podle něj. Čau, my jsme kluci z Prahy a dneska se fakt pokusíme vás přenést do roku 1882. Což je tak dávno, že tady ještě ani nestála tato budova hlavního nádraží, nebo tato Fantova budova. Je to tak dávno, že tehdy byla objevená tuberkulóza tak. Na Žufíně. A pak ještě vlastně musíš dělat tuhle fintu, což dělají jenom rank 1 hráči a lidi, co jsou počítače, mají 200 plus IQ. Že se jakoby všechno nakrájíš, ať se můžeš v klidu koukat na video a u toho si jenom dávat do pusy. To dělá jenom profesionál. Poprvé hrála Smetanova Má vlast a poprvé byl rozsvícen vánoční stromeček se žárovkami. No ale my jako turisté přijíždíme tady vlakem na nádraží. Hned na začátku se v praktických poznámkách dozvídáme, že při příjezdu jsou zavazadla cestujících podrobena prohlídce za příčinou daně potravní. A hned na nádraží. To znamená, že je to vydal. Jo, průvodce. Museli jste deklarovat, jestli v kufru nebo batůšku nevezete nějaký jabka od babičky. Zároveň se tady ale píše, že strážníci k přehlídce ustanovení chovají se dosti liberálně a stačilo ujistit strážníka, že tam nic nevezete. Strážníku, nic tam... Víš, jak jsem ti říkal, že jenom jim páry, tak ani na jednu jsem se nedostal. Je zbro, ale u jedné jsem čtvrtý pod čárou. Nemám, můžu jít, nemusím platit daň. Free. Díky. Nezapomeňte přiznat, jak jí vezete jídlo do Prahy, musí být zaplacena daň. Hele, vídeňský řízky. Tady nám průvodce radí, že pro toho, kdo má opravdu jen omezený čas na to Prahu vidět, tak tip je pronajmout si drožku anebo fiakra. Přímo tady z nádraží. Víte, jaký je rozdíl? Drožka, to bylo koňský spřežení s kočárem pro dva a fiakr byl pro čtyři. Prosím nás, rozdíl v ceně byly 2 zlatý za drožku a 3 zlatý za fiakr. 3 zlatáky, no. Vždycky, když přijel vlak, tak jsem na nádraží přijel omnibus, což nebyl autobus, ale byl to velký kočár, zase taženej koň. Omnibus? I přesto, že náš průvodce 140 let starý, tak je strukturovaný stejně jako dnešní průvodci a radí vám, jak vidět Prahu ve 3 až 4 hodinách, v jednom dni, ve 2 dnech nebo ve více rodnech. Píše ovšem, že pokud máte jenom 3 až 4 hodiny, tak procházce věnovati hodlá, nesmí nikam vejít. Jediný snad chrám svatého Víta výjimaje. To znamená, abyste se nezdržovali nějakýma kostelama, jenom rovnou na hrad chrám svatého Víta. Ale my jsme v Praze na déle, to znamená, že si najdeme nějaké ubytování a i na to tady máme ty. Už je typ na ubytování přes 140 lety. Plno hotelů je tady v našem průvodci, většina z nich už nefunguje, nicméně tady u Zlatého anděla ještě donedávna fungoval. A ceny jsou rozdílné od 60 krejcarů až po 1 zlatý, ale pozor, kdybyste se náhodou chtěli ubytovat v roce 1882, tak světlo a obsluha čítá se zvlášť. A kdybyste si chtěli večer rozsvítit, tak za to se připlácí. Tady ovšem s ubytováním pozor, protože náš průvodce nám ještě radí. Kdo se aspoň měsíc v Praze zdržet hodlá, lépe učiní, najmili si soukromý byt, za který je-li nábytkem opatřen měsíčně i s obsluhou asi 10 až 15 zlatých a výše za pokoj se platívá. Na domech, kde takové byty najmouti lze, bývá to lístkem na domovních vratech připevně... Kamokoliv to dobu dráně mohly být třeba 3 zlatý. ...měným ohlášeno. To skoro zní jako Airbnb, ne? Jenom teda, aby bylo jasno, tak v tomhle tom domě jste se rozhodně v roce 1882 ubytovat nemohli, protože ještě následujících 15 let nebyl postaven. To nejde říct. No jde to říct, jo.
Můžeš říct, že v tu dobu byly 3 zlatý jako dneska 10 tisíc třeba. To je ne. Tak ubytovaný jsme, takže by to chtělo nějakou zábavu a náš průvodce nám tady doporučuje kasino německé na Příkopech, neboli tato budova za mnou, na místě, kde dle Tomka dříve snad stával dům Jana Žižky z Trocnova. V domě se nalézá sál pro přednášky, plesy a koncerty, měřící 234 metrů. Tak dneska už tam není jenom jeden sál, ale několik a teda spíš kinosálů a v pozadí domu pěkná zahrada. Líbí se mi, jak v tom průvodci není napsáno, že v pozadí domu je nádherná, krásná zahrada, která stojí za návštěvu, ale prostě jenom pěkná zahrada. Pěkná. Zítra jdu do školy, kolik je? Musím tam tak 4 toasty asi, no. Pak. Prostě je zajímavý, takovej starý tradiční průvodce a nikde tam nezmiňujou staropražský, staročeský tradiční trdelník. Přitom je všude. Tomu nerozumím. Asi divný. Já mám tvoje Rolexky, že jo? Ale nenosím je na stream, jinak už by mě nikdo nesaboval. Na konci Příkopů nalevo otevírá se stromo... Chat, ok, nejde to říct, tak jak to, že na TikToku můžou říct, že tenhle týpek by byl před 800 lety nejbohatší člověk na planetě. V tu dobu bylo jeho net worth $1 000 000, což by v dnešní době bylo 5 000 biliard. Jde to. Pořadím posázené Václavské náměstí bývalý koňský trh. Na jehož konci, tam kde dříve koňská brána stála, nová budova pro České muzeum jest projektována. To budeš muset vymazat nějak ten barák, člověče. Protože to tam ještě nebylo. Však prvního půl roku můžeš přestoupit na jakýkoliv obor, kde bude místo. Tohle já nepotřebuju. Ten svýho ukazatele. Oh shit, Weed Shop. Akorát jsem se v něm ztratil. Je pár věcí, které máme my s Honzíkem, s tímhle průvodcem společných. Občas třeba kritizujeme Prahu za nějaký věci. No a tady bych vám rád přečet, co se píše o kostelu svatého Havla za mnou, který byl vybudován počátku 13. století a roku 1740 starý gotický chrám, v kterém prý též Hus kázával, zbořili a nynější nevkusný zbudovali. Nevkusný. Ne každý je fanoušek baroka. Ale já bych si teda netrouf kritizovat kostel. My spíš tak jako nějaký ty maličkosti. Jsme na velkém náměstí Staroměstském a náš průvodce nám říká, že v jeho středu zvedá se sloup ke cti početí Panny Marie. A sloup je z roku 1650. No, tak to není pravda, protože ten původní z roku 1650 tady v roce 1918 svrhli a následně ho v roce 2020 postavili novej. No ale co tady je určitě, tak celou západní stranu náměstí zaujímá staroměstská radnice. Orloj. No, nějaký chybky se v té knížce najdou. Samozřejmě nemusíte spoléhat pouze na knižního průvodce, ale můžete si pronajmout i průvodce skutečného tady na náměstí. Přímo tady na Staroměstském náměstí platí se za jednu osobu za 1 hodinu 50 krejcarů. A pozor, pouze úředně oprávnění průvodčí cizinců, tito nosí jako odznak bílé C na červené čepici. Jejich dosud pouze 7. 4 stojí na Hradčanském náměstí a 3 na Staroměstském. Třeba Orloj, najem nějaké hodiny, z kterých jsou všichni vycákaní. No člověče, to není oficiální průvodce, protože tady píšou, že má mít bílý to Cčko na té černé čepici a ono ho má červený. Za mě zaujalo, že Orloj je tady zmíněný poměrně krátce. Staročeský Orloj na straně k ulici Železné se nalézá. V mozaice na chodníku pod Orlojem označen směr 4 stran světových. Tak v mozaice už 4 světové strany nejsou, je tam kalendářní deska. A to je víceméně všechno. No máte na Prahu jenom 4 hodiny, tak šup šup. Imagine, že do Prahy, když můžeš jít na YouTube a napsat Prague Orloj Sound.
My jsme vešli do čtvrti zvané Josefov, kterou náš průvodce popisuje následovně. Josefov, židovské město, jež úzkými ulicemi se starými vysokými domy i špínou svou dojem středověkého města činí. Tak dneska už tady nejsou úzké uličky, jsou tady nové uličky, protože právě v roce 1882 tady proběhla asanace. Co tady ale zůstalo, tak na rohu Červené ulice stojí stará židovská radnice s dvojím římským a hebrejským ciferníkem a naproti ní nejstarší židovská synagoga v Praze. Samozřejmě je tady zmíněn i starý židovský hřbitov, ale i jiné pražské hřbitovy. Praha má 7 hřbitovů, z kterých největší jest Volšanský. Ne, to není moje špatná výslovnost olšanských hřbitovů. Skutečně tady Volšanský u vsi Volšan. Na východní straně a z půl hodiny od Prahy. Půl hodiny od Prahy. Volšan. Dneska je to centrum. To f? To může být půl hodiny a najednou centrum, jako? Já, počkej. Půl hodiny přehodně předtím neměli auta, že jo, vlastně. V čem se s panem Řivnáčem tady trošku rozcházíme, je to, že my velice často a rádi ukazujeme různý restaurace, kavárny, pivnice. A tady je to tak zkráceně. Kavárny skoro v každé ulici a ve všech hojnost časopisů. Vlastně jediná tady je zmíněná sláva. No tak, jakoby v roku, kámo, kolik? 1880? No. Jako asi úplně každý bráško neměl auto, jako myslím si, že jste tam měslí 30 minut, jakože to je 30 minut pěšky nebo něco takovýho. Kodosa jebeti v tom roku dosa neměl každý auto, každý neměl auto, se posral, ne? Si jako myslí, že v 19. století, když měli, jako když už existovaly auta, tak si myslí, že ho měl jako každý jak v dnešní době, ne? Co meleš do píči? Avie, která ještě funguje. U vináren je tady napsáno, že na Staroměstském náměstí, v Karlově ulici a na Václavském náměstí a žádný z těch míst se nám nepodařilo napojit na současný místa, aby jsme si tam skutečně mohli zajít. Líbí se mi, že tady u pivnic je napsáno, ve všech následujících čepuje se jen plzeňské pivo a lze dostat i teplá i studená jídla. Tak my jsme nakonec našli... Měli auta. První auto bylo v roce 1886. No tak dokonce. No jest, tak tomu tady, proč mi tady píše, že David píše, že to byl joint, ne? Naše škola je tak vyjebaná, že jsem myslel, že to je čisto IT. Ale ono to je IT elektromechanika. Unlucky. Včera to je docela insane, vemte si, že první auto bylo 1886 a 1930 už byly tanky, prostě. Nebo i dřív možná, a někdy byl první tank, jako to už byla válka, že jo, takže asi už dřív. Nějakou pivnici, která tady rozhodně teda neexistovala v roce 1882, ale co už existovalo, bylo plzeňské pivo. Jak mohli mít tank 1985, když 86 měli auto? 1915. Bylo mu teprve 50 let, takže takový nováček. Asi jste si všimli, že jsme pokryli jenom část míst z téhle knížky, protože jsme byli jenom na pravém břehu Vltavy. Plno do... 85 auto, vole. No, to je strašný rozdíl, 86 nebo 85. Dalších je i na levém břehu, takže nám dejte vědět, jestli chcete, aby jsme v tom pokračovali. Můžeme se vydat i mimo Prahu do přilehlých obcí a vesnic, jako Smíchov, nebo Vinohrady a tak dále, to už byly teda spíš města. Mimochodem tohle neexistuje jenom jako knížka, můžete si to koupit samozřejmě, ale existuje to i v digitální podobě, je to naskenovaný ten původní průvodce, takže my to dáme dolů do popisku pod video, abyste si ho mohli v klidu sami pročíst. A vidíme se příští týden u dalšího videa Řivnáčův kluků z Prahy. Na zdraví. Joy. To má budoucnost, člověče. A na závěr vás naučím anglické slovíčko, tentokrát jak se řekne království, protože tenhle ten Kingdom. Průvodce není jenom po Praze, ale po celém království českém, tak království je kingdom. Království je kingdom, což určitě gameři budou znát
Kingdom of něco se jmenuje nějaká ta hra, že jo? Ale tohle myslím bylo Kingdom Come Deliverance, nevím, jak se jmenuje, More, to je česká. No a mimochodem, jestli chcete, abych příští epizodu tohohle historického průvodce odmoderoval i v historickém obleku, tak tady pán z historického ateliéru řekl, že nám klidně něco půjčí. Tak co, když bude 35 000 lajků, tak do toho půjdu? Ty krása.